krásky, vítám vás u dnešního videa a to je takový zvláštní, točíte se tady a nějaký normální video, než rozpalovací. No, tohle jsem chtěla natočit už od Vánoc, ale furt jsem se k tomu nějak nedokopala. No, ale říkala jsem si, teďka mám jako chuť točit, takže něco natočím. No a bude to o mým boji s akné a jak se ho snažím momentálně zbavit. Ukážu vám tady nějaké jako přípravky, které momentálně používám a doufám, že mi na to pomůžou. Mám to spíš jako takovou zároveň k recenzi a zároveň chci vyzkoušet, jestli to třeba fakt funguje. Prostě jenom takový pokus, jestli se toho třeba fakt zbavit. No, takže jako hlavní, co tady teda jako mám, co by mi snad mělo pomoct, a doufám, že jo, tak jsou homeopatika. Mamka si v tom teďka docela frčí, takhle jako to zkoumá všechno, radí se s lékárnicí a takhle. Je to přírodní, takže mi to určitě neoblíží, ba naopak, a můžeme to zobrat a nemusí. Ale jako zatím už začínám pozorovat změny, že to tělo se začíná jakoby čistit zevnitř, takže to leze všechno ven a je to ještě horší, ale pomalu se to začíná vytrásit už takový to nejbouřlivější období, co jsem měla tak asi 2 týdny zpátky, to bylo příšerný, to jsem byla úplně čelo, jsem měla slidí takovýma bolavejma pupínkama, prostě hrozný. No, ale myslím, že už to začíná působit, protože to fakt jedu ve velkých dávkách. Mám teda tady tyhle ty dvoje konkrétně. Mám teda sulfur a grafit, grafites, no a beru, tohleto beru 3x denně 2 tablety a tohle k tomu beru 2x denně 2 tablety. Takže tohleto teda kombinuju společně a začíná to už něco jakoby dělat, už to beru teda od Vánoc pravidelně, no takže tady to mi vyjde tak na 10 dní tady to balení. Takže to jsou jako neustálý zásoby, ale chci to fakt jako vyzkoušet, jestli to pomůže, a protože už fakt nevím, co by mohlo, protože já na tu přírodu docela dám, takže by to mohlo zabrat a doufám, že teda jako i zabere. Budu vás průběžně třeba informovat, třeba natočím za díl, jestli to pomohlo nebo ne. Určitě to chci brát třeba aspoň nějaký ty 3 měsíce. No, takže to vyzkouším a dám vám vědět. Jako zatím myslím, že to začíná konečně působit po tom měsíci užívání, že se to tělo začíná konečně trochu čistit, jakože to fakt leze ven a už se jich neobjevuje tolik nových, takže by to mohlo zabírat. Další věc, kterou jakoby zkouším a přišla mi ke zrecenzování, jsou bioarganové oleje. Z téhle spolupráce jsem mega nadšená, já jsem vždycky chtěla vyzkoušet argánový olej, protože je super na pleť, super na vlasy, super na všechno. Hlavně by to mělo jakoby zlepšovat kvalitu pleti, mělo by to vyživit a vyhladit. Třeba i takový ty jizvičky by to mohlo třeba trošku jako vyšisovat. A mám tady konkrétně, tady to je acne serum přímo. Arganový olej a jsou tam příměsi heřmánku římského, majoránky, zahradní, ostružníku, maliníku, šalvě lékařské a mateří dušské obecné, plus ten arganový olej teda. Tohle na akné, to mi teda na akné úplně jako nezabralo, neviděla jsem žádnou jinou změnu, než to, že to jako krásně hydratovalo pleť, ale co se týče akné, tak to neudělalo absolutně teda nic, což mě mrzí, ale jako ani jsem s tím moc nepočítala, že by to nějak jakoby akné jako někam vymizelo. Spíš jako možná se po něm rychle zhojilo. Tak možná na to je to dobrý, na to hojení, urychlení hojení tady těch pupínků, tak na to by byl třeba i dobrý. Jako další teď mám úplně čistý 100% bioarganový olej. A to je zázrak, to je úplně jako skvělý, bez toho už ani ráno. To tak nádherně hydratuje pleť, fakt máte úplně jemnou tu pleť. Ani se nějak extra nemastí, teďka na zimu je to úplně jako největší pomocník. A já to používám teda i do vlasů, na vlasy, paráda prostě. Jako to je úplně super. Mám ještě tady tenhle ten argánový olej přímo na vlasy, ale o tom třeba jindy. Teďka se věnujeme pleti. A pak tady mám ještě 100% opunciový olej. To je taky taková jako pidí lahvičečka, ale ten olej je taky úplně skvělý, nádherně vyhladí,
krásně vyživuje, hydratuje, že fakt nemám takový ty extra suchý místa. Fakt to je na hydrataci úplně to nejlepší, jako doporučuju. Takže tady to používám tak jako v hydrataci, protože se hodně mi stává, že dělám mám takový ty hodně šupinky, a i potom akné, a tady to, tady to tu pleť krásně vyživí a vrátí takovou tu hydrataci. Tak, čím dál bojuju, tak mám teďka nově tady tenhle ten 100% francouzský bílý jíl, je to tělová a pleťová maska od značky Salos. A hrozně se mi líbí to složení, jako ingredience, tady píšu ingredients kaolinite, bez konzervačních látek, takže je to 100% fakt to bahno. Tady vám to ještě i ukážu, teda abyste to viděli, že vám nekecám. Jako super. No a tohleto je úplně skvělá maska, už po dvou použitích, nebo při každém použití, dvakrát jsem to použila, tak to fakt zaschne, je to takový, takový sádrový, musíte si to rozmíchat ve vodě, protože to je jenom prášek. Musíte si to rozmíchat ve vodě, dát si to na obličej, nechat to 20 minut působit. Nebo i díl jsem to tam možná měla, pak už mi to loupe, takže díl to tam nenechávám, protože pak opadávám jak stěna. Ale fakt to vytahlo všechen borčus z toho obličeje. Fakt úplně jsem viděla, jak se to všechny ty pupinky vytlačily na vrch a šly pryč. Takže tohle je fakt jako pecka maska a budu používat teda určitě jako dál, protože fakt je naprosto skvělá a úplně to vytáhne. A další věc, kterou teda ještě zkouším, tak to mi mamka tady jako trošku odlila vzoreček do lahvičky. A to je teda taky pecka, vypadá to teda jako odporně, barví to. Pokud to někde utřete, tak už to nevyperete. A je to takový jako zvláštní černý bahno od značky Energy. Mamka tady ty kapky všechno od nich bere a chtěla zkusit i tady tohle, to je to prostě na všechny takový ty zánětlivý místa. Jako tohle to je taky úplně super. Do druhého dne je ten pupínek v podstatě pryč. Já jsem si to včera nanášela tady na ten, dneska jsem se ho zbavila a je fuč. A i tady, to už je taky fuč. Fakt jako včera jsem si to nanesla, nechala jsem to tam 20 minut, pak jsem šla do sprchy. A všechno bylo druhý den fuč, takže tohle je taky jako úplně zázrak. Pokud najdu originál balení, dám vám sem někde fotku. No, takže to je taky super. Jako zaschne to do takového fakt černého, hrozně to smrdí. Je to taky nějaký jako bahnu, já nevím, je to takový sajret divný, ale fakt to pomáhá. No. A aktuálně moje pleť je velice divoká, jak se toho právě teďka všeho zbavuju, všechno se tlačí na povrch, což myslím, že ty homeopatika jako už zabírají, no, takže je to takový jako bouřlivý, ale fakt to, fakt vidím ten rozdíl, že už se to začíná konečně jako lepšit, že to nejhorší je za mnou, protože to vypadalo fakt příšerně, jsem byla úplně obsypaná, hlavně tady hodně na to trpím teďka právě tady takhle, čelo a tady tyhle ty spánky, jako tady to mám úplně nejhorší, tady to i jako hrozně bolí. Tady se mi to dělá i na krku, nebo jim vystřihu a jako záda, ty jsou katastrofa. Tam se to furt nějak úplně nelepší, ale na tom obličeji už vidím změnu, že to fakt leze ven. Já se vám přiblížím, abyste viděli teda, jak moje pleť aktuálně vypadá. Že moje pleť je aktuálně jako, mám make-up, ale prostě tady takový ty červený podkožní se mi pořád jakoby tvořej a hlavně teda tady to jako i docela bolí. Tady tyhle ty spánky, ale už je to fakt mnohem lepší, než jsem to mývala. Tak i hodně na bradě trpím. A kolem nosu. Tady jako takový ty podkožní fakt jako extrémně bolavý se mi jako teda jako tvořej, to je fakt hrozný. No. Ale už fakt jako vidím, že by se to mělo konečně začít lepšit, takže vám dám určitě pak vědět po delším používání tady těchto těch všech věciček, jak jsem teda dopadla. No a já doufám, že se vám video líbilo, když tak mi napište dolů nějaké poznatky, co vám pomohlo na hormonální akné po vysazení antikoncepce, protože to nemám jako regulární akné, je to prostě fakt hormonální, takže mi napište, co vám na to pomohlo, třeba tady taky něco přírodního, takže ráda se dozvím něco zase novýho. No, takže já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!